SCP-993 je dětský televizní pořad Clown Bobble. Zdá se, že SCP-993 je vzdělávací pořad, jehož hlavní postava, Clown Bobble objevující se v každé epizodě, učí diváky novým aktivitám. Zdá se, že program nemá žádné vedlejší postavy a jeho lokace se mění každý díl. Tato entita se projevuje jako VHS kazeta, která má obal se jménem Clown Bobble. Anomální vlastnosti SCP-993 se projevují až po zhlédnutí. Jakákoliv osoba starší 10 let upadne při sledování pořadu do bezvědomí a probere se až po konci pořadu. Oběti nahlašují před upadnutím do bezvědomí bodavou bolest hlavy. Děti pod 10 let vypověděly, že SCP-993 je učí aktivitám, jakož jsou například kanibalismus, vraždění, mučení. Tyto aktivity se zaří